4000 na štart, lebo štart je v 1200, vieš, aby ten flúter bol aj so zvukovým efektom tohto zvukovej bariéry, keď pretneš. A drž sa blízko mne, ať to slyší. To bude počuť, aj keď už budeš na pravej otočke. Razová vlna dvakrát obiehne zeme kouli. Kurva, vedci študujú veľký tresk a nevedia, že ten bol vo Fridlante, keď Paľko štartoval do tásku. Niečo mi ešte chýba, aj káva je v kuchyni. Sebastian? Jasné, Sebastiana mám na kávu. Kávu. Ide mi radiť, ako letieť besnú svahovku. Tam by ti poradil, kam to letíš, proč tak letíš. To ja bych mal i mrbere tady. Počkaj, tebe bude radiť dojde naliatý s krčmi a hneď príde na tým spík ti radiť. 30 sekúnd po funu sa ti bude radiť. Čau. Nazdár. Ahoj. Čau. Ahoj. Ej, ale sa tu zišlo horalo už Čiech. Hej, vy, u toho YouTubeka. No áno, vy, co na to čumíte. Kolik vás je z Prahy? No to nevadí. To nevadí. Jo, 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 to jsem se díval něco, no, tak uvidíme, no. Akorát nevím to první jméno, jestli severně nebo jižně. Už jsi si prehodil ten trim, Paľko. Nebudu to nic přihazovat, nevím, kde to je. Aha, dobře. Tak co ti píše trim, keď ho posúvaš? Nepíše ti to percenta? Počkej, kde? Nepíše? Ne, ne, ne. Takže si si to dal niekde na nejakú páku. Ja to mám na páčce práve už asi. Tak ti treba, tam nevidíš percentá. Keby si to mal na butonoch, tak ti to píše percentá. Aby si videl, či ho potlačuješ alebo doťahuješ, vole. A tak ja to mám na to, na páčce, ja to mám pekné. No ale naopak pekné. Mám to teda reverzne naopak. To ani nevieš, ovca, že keď Paľko tlačí, tak vlastne ťahá. Ježišmarja. Zdravím všechny. Čau, Tomáš. Ahoj, Tomáš. A Horal z Plzne. Počkej, seš tu? Horal z Plzne, to dopadne. Jak myslíš, že by to nešlo ani severně? Stále si odvážnější jako Hans. To bude rána. To. První svah? Přeskočit na druhý a teď po něm jet až nahoru? Ale Hans ťa dneska nedá, Tome. A potom máš přece svah kolmo na vítr až kotočaku. Fakt neletí. Na ten jich dolů. Ne, a ještě o tom všetkých informoval. Co to je po čáře, po červené po cestě? Chodím, já mu ještě zavolám. Jo, takhle, aha. Tomu můžeš povedať, určitě už sleduje stream. Hanzi, připoj se, koukej. To já vím, 3100. Volám tě. Hmm. Je, no. Tým ti Tome chcem naznačiť, aby na ďalší pondelok si dal ešte väčšie kopce. Jo. Ale je to kusek, môžem sa vrátiť hned. To mi to nebere. Jo, ale zase, když pôjdeš počet to červené, tak tam protáhneš. Tak sa dá bačkorky k YouTube, nechaj ho. Ne, ty, jak si říkal, že pôjdeš po červené, tak se protáhneš až za to údolí vlastne, no. Na ty sváhy. Mhm.
Jo, kdyby náhodou byla vyška. Jasné. Tak, synci do Prahy, musíme zkontrolovat krucení hlavu, ať je vám dobře. Všecko funguje. Jirko, co tam tančíš, kurva, za tu vlečnu? No já nevím, blbnu. Jsem si do toho hrábnul. No. Dneska nebude Ferdinand Kumulík? Ještě kdo? Jirka Suchomel. A? Tak to nevím. Nebo jsem si na něho vzpomněl jako s tím bočním větrem ten start, víš, tak... Kolik tam ještě? Ne, ještě si dělám tu trať. Thank you.
Hele, Valašek tu je, všiml jsi? Jsme se o něm bavili, že? Ahoj, zdravím všechny. Nazdar, nazdar. Ahoj. Oni byli dva, že? Musím být v lékaři s Frýdla. Ano, ti jsou nejlepší. No, krásně do závětry a Maťaha, jdem buď. Taky mě tam tahal. On potřeboval nalítat hodiny, víš? Já. No tak nech vypte motor, jako. Otočíme spolu termiku. Ten kopec je v štartovém sektore, ten bude asi větší jako 1200. Aby tam někdo nenarazil, Pajko. Jirko, normálně v pondělí se nebyl, tak my jsme nevěděli, jestli můžeme odstartovat nebo ne, jako. No. Nikdo se toho nechtěl zhostit. Aha. To nedělej. Ale chcel, kudík, Fidel letěl celý task se mnou, ani se o tom nevěděl. A já jsem to ovci říkal, říkám, tady někdo furt přede mnou je, sadím se, že to je Erik. A netočí blbě proti vetru před jedničkou, to bude asi někdo, kdo rozmýšlá, že? Že, Paľko, tam jsem tě obehl, keby si chcel vidět. Ano, díval jsem se na to, tam jsem to zdupal. No, lebo točit proti vetru, to vás učí a vo Fridlante, kurňa. No, ale ještě jsem točil 1,8, to se vyplatí. No, to si tam mohl aj dlhšie zostat. No, právě. Já jsem čekal na ovcu, on byl za mnou, víš? Co zase vymluváš na mě? Nielen, že to byl stupák na blbom městě, ale aspoň byl slabý. To je dobré. To bylo. Ano. Jak by řekl Horst, to se vyplatí. To je všecko, to tu má chce vypnout, kurva. To teda velmi pěkně děkuji lékařovi za tento výkon. Napíš stížnost. To on startuje od Benátek, ale ne? No. Ze Sicílie. Počkej, to by byl task na CVC, tam letající z more 80 km. User joined your channel. Ahoj, Bohem. Ta první nudla? Občo, pozor, Hans išel na nějaký fotbal do hospody, takže keď se vrátí k YouTube a přijde na TeamSpeak, ty nebudeš vědět, kde máš letět.
To bys měl dělat poznámky a potom mu vysvětlit, kde jsem, že? No. Už za tobou sedí. Už? Jak víš? Teď jsem mu telefonoval. Jinak Honzo, ahoj. Ahoj Honzo. Taky vás zdravím, kluci všichni. Čau. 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 Nazdar. Já do toto nepoletí, mám vrátit pilotní preukaz kondorácký. Prybyl nadšenej z formulu. To si hned po hokeji dal jako duplu, hej? Ty vole, ten hokej to mi nespomíne ani jako. To jsou bolci. Ahoj, Rudo. Čau, čau, kluci všem. Čau, Rudo. Čau, Rudo. Ahoj. Já už jsem zdravil, ale vás tam mluvilo moc na jednu, tak... Hanzi, vidíš, že ještě je Ruda letí a ty neletíš. Ostu do jedna. Ovce, nebude to tou Prahou počúvat? No jo, Lida, Ruda je z Liberce. To víš, to už je v horách, tam nemají strach z toho. Však v Prahe mají Kavčí hory, vole, tam mohl trénovat nás. Kolem Petřínské rozhledny. Myslíte, že přijde i Roman ještě? To stihne. On dal bon kopce neumí, tak preto se pýtám, větě. Vteřin. Aha. Tak, chudá. Berem zpět smejaků. Lubo, ty jsi jak kurva vědma nějaká, vole. 6 vteřin, black. Jsem se sekl, no. No, ale... máme po výsledcích, no. No nic, tak přistaneme, jdem domů. A čo bude Hans pozerat, prosím tě? Už tam má čipsy nachystané. Nápit. Kurva, bych se mohl vrátit, já už jsem skoro v půl druhého, ale do prdele. Čo si pozeráš, kde poletíš? Já jsem se díval na fazolíkovou variantu, jako víš. Ty vole, tam je jediná varianta, tam ani nehovorte, že máte 4 varianty, lebo sa poseru. Fazol měl 3 nachystané. Zrejme dobré oddíl, ty vole. Raz išiel cez Šumperk určite. Tak musíš mi založiť plán vždycky, ABC. No, tu paľko, ako keď je, tak je, ale tu dneska je iba jedna trasa, bohužiaľ. Ja viem, že sa chceš opýtať, ktorá, ale tak tu poviem otázku. Založený plán je jen jeden, mrtvola na svahu. Si chystaj záložné plány na futer, čo budeš robiť. Vez tak má tak 3000 už. No koľko máš výšku, paňko? 1100. 1100? Ty vole, to budeš přitahovat ešte hodně. Musí očuchat svahy. Na ten další, jo? Hanze, vidíš, mohl si být 27. Je to pěkné umístění. Jak to, že není Markus? Slabý vítr. Pondělí nebyl, včera nebyl. Třeba mu zaracha. Víš, co to je zlepit všechny ty jera, čo rozmlátil v kamerou. Nazdar, Tome, ještě není po startu. Jak to už je? Ty to letíš v obráceně, co? Jo, jo. Thank you.
impulzy, na ktorom si kilometri, koľko točíš, máš do kos. A klapky sú na prd. To sme včera slyšeli, no. Jo? Však ste naleteli klapky, pro boha. Ticho, vám závidím. To sa dá povedať hocikedy, kurva, keď čakáš na autobus. Tie základne teda nevyzerajú moc vysoko. Je najväčší problém dneska. Však přistaneš pod základnu na kopci, zabereš to na hřbet a přejdeš to pěšky. Obávám se, že některé ty kopce budou podstatně vyšší jak základně. A když se ti celý svak dá do mraku, tak se skončí. Jo jo, nějaké tam jsou schované. Jirka Adam neštartoval první, já se posedl. Dneska nikdo nežíkal. Tak můžete, pánové. Už před tebou vyšel domky. Jo, no, jaký nějaký nadržený. Pěkný let. Tak se rozbije dřív, no. Takže Jirka chodí preto, taky lebo je nadržený. Užijte si to, synci. No, jo, taky pěkný let. A vy u televizních přijímačů taky, Hanzi. Věř tomu, že dneska se budu dívat hodně bokem na jízdečku, abych viděl, kam letím. Haha. Pro majitele černobílých televizorů povedz, jakou máš farbu z kýlu. Bílou. Víte, jak se to hovorilo kedysi. Jo. Úplně jsem na to zapomněl, to už mám taky barevnou. Kdy jsi vyměnil letos? No ne, už je to jak barevná. Tak co jdeš? Tak já to jdu zkusit, mám 1500. No, tu už to jede, tady už to jede pode mnou, všude. User joined your channel. Ahoj, zdravím všechny. Čau. Ahoj, Romane. Romane, už se trápíš? Jo, to přijde. To přijde. Hory já neumím, a ještě se mi v poslední době nedaří, tak to bude dneska, to bude dneska hruza. Tak to dneska letím za tebou. No, tak to by si pomohl teda. Ty nahlej tam do toho kazeťaku něco jiného už tež. Nepovedal, že sa kochá, to príde, počkaj. Jo, dneska určite. Áno. Tak kochačka to je, je to pekné. Mne by sa to ale viacej páčilo v čistej. O toto bude zajímavejšie, jak sa ti to schová tam, kde chceš prejít. No fan, to je bohužiaľ niečo, čo nevplyvníš ani výberom trate, ani ničím. Lubošku, švíhej. Kde si? Nad tebou. Ten už bolo točiť Friedland, Luboš, už sa vracia naspäť. Ja myslím, že Tomáš teď sonduje tamto sedlo pred druhým, pred prvním teda ako. Přesne, to bude problém, tady úplný schod. To půjde. Jo.
kurva tu je lidi. A, Erik. Hí. A zpívající vanek tady, nebo šeptající vanek, točí termiku. To jsem si všiml, no. Až jsem odstartoval. Odešle přede mnou minutu. Máš ještě neodštartoval a už bol pri prvom sedu. Jo, jo. Voleš, míráci všecko prešmejdia. Ne, že by mi to pomohlo teda. Jsem se byl podívat, kde se zabiju. Tomáši, všude. Je to všude. Kovalský si povedal, že ho to nebaví. Jirko Suchomel Ferdo, aký máš zase problém? Prosím ťa, nepovedz, že si sa nechytil pod brakom. Jsem se kochal krajinou a utrhl jsem se z lana, tak to musím zopakovat. Měl málo výšku. Ta frýdlánská elementárka má nezabudnutelný, neopisatelný tento rukopis. A to tam ještě nesem. Ty se odpojil? No, tak to máš dobré. Kure, já jsem se nesoustředil. No, asi jsem to... Jo. Tak už se zase nepřipojíš. No, asi to tak bude. Kecám, nedávám pozor a vyletěl jsem z toho úplně místo, abych to zopakoval. No a byl jsi už na zemi? Jo, já jsem přistál. Dal jsem restartovat. Ale při rozjíždění jsem se utrhl znovu z lana, tak jsem dal escape a vyletěl, omyl jsem vyšel ze hry ven, no. To se stává i v lepších rodinách, z toho si nic nedělej. A kdyby si to zvlátil mimo a pak by to poslal i GCčko? Po případě. Ahoj, Jirko. Ahoj, Tome. Ahoj.
Já nevím, jestli se to tak může. Nevím, Erik. Si to dej trénink, Vovo. Si to v obleť a dej to na komburku pospolu. Tréninkově ne. Asi tak. Se blížím. Prostě to nejde. To už se nepřipojíš. Ani divadlo nefunguje. Musíš to letět sám teď. Pozitivní je, že když budeš chtít na záchod, tak není problém. No jo, když si sudat pauzu, aby to letělo za mě, tak mám smůlu, furt budu muset držet knipl, jinak to letí někde za roh. Jo. A tak dneska v těch horách moc toho autopilota neužije, to myslím, že bude řídit pořád. Mato. Jo. Takže to odletí autopilot za nás. To už bylo přece na autikoforu, že to někdo udělal v horách, že mu to letěl autopilot. Máte problém v těch horách na záchod? Ne, já to vždycky pustím do gátky a sedu na to. Já mám plenu nasazenou. To děláš dobře. V mém věku si to můžu dovolit. Vracíme se Tome, domů. A já v mém věku už můžu říct, že jsem na ní zapomněl. Máš ještě lepší, Jirko. Jo. Jo, díval. Jo. Proč se všichni vracají na tom prvom legu, to nepochopím. Taky nevím, to jsem už viděl už. Já už budu v cíli a to letěl obráceně. Přistanu a hotovo. Thank you.
No. Teda vítr fouká, ale tady nahoře to vůbec nenosí. Ty už jsi tak vysoko? Tak pojď pojď dolů. Ale jsem v pytli, no. Tady nepřeskočím. Ty jsi šel na to první rameno? Jo. Na to, jo, aha. No to tam má 3150. To se klidně vrať, kamaráde. Ale jo, to přeskočíš. No já jsem to nepřeskočil, ne. Ale dobrá rada za to. Jsem myslel, že mi budou 2000 metrů stačit. Ani náhodou. Luboši taky, veď? Taky, no. Slyšíš, že oni tam šli? To je, mám po náladě. Jo, když tady je 3150, jsem se díval. To půjdem zpátky na start, jo. Tady ale vůbec nic, člověče. Se zabočili do toho prvního údolí, jo? Eriku, ty máš motor? Nemám, že jsem čakal, že se tam tak ženeš. To i Erik tam jel, vidíš? Už jsi to první nebo to druhou dolí? Se dozvíš potom, kurva. Tak já zkusím. Do 7. jsme šli, do 7. paňko. Aha, tady jsi. Nazdar. No čau, ale to tam ani neleď, pojď se vrátit. Jo, já jsem se jen podíval, jak to vypadá z dálky. Už jo, je mi to jasné. Zkusím ještě jednou start a nabrat výšku předtím, tohle to je na nic. Taky to tak vidím. Takže se vracíme. Teď už 18, ale to je tak. Oni nešli tím mojím údolím, ale tím tvojím. S tím druhým. No, po cestě, jenže tam ten průsmyk je vysoko jak cip. To bude tak 2,5, počítám. To nedáš s rovným letem. Za chvilku nás potkáš. Točili někteří, já jsem viděl, no. A tady jak si chtěl přeskočit, teď jak jsem vedle toho, jo, doprava, tak to je vysoko jak cip.
ono potom půjde o to, kde dotočit, no. Hele, i RTM se vrací. Ne, R1K. Oni úplně, my jsme tu tři. Já, Ruda a Jirka. Jsme ve stejné výšce. Máme nějakých 1620. Jo, vidím, my k němu letíme teď. TP? Kdo to je? To není náš. To je myslím Krulíš, ne? TP. To je C, je, ale dobré, kurník. A to je jaký Stratov. Jo, to je, jo, asi je pletu, dobré. Jak spletěš to a post, co a jo, ty vole. Ty, mám to jakési pomíchané, víš, v hlavě. A Maťa je špeciální šlabikár v tom Friedlandě. Ano. Jo, ty zpátky. Pepo, vrát se, to nemá cenu v té výšce tam. A nebo si dotoč někde. Ale je to pěkný nový mrak aspoň, no. No ten mi je teď platný jak mrtvý muzemník, vole. Ty jsi pod ním? Já už jsem za ním, jdu domů, zpátky. Jseš taky domů? A zpěvající větor, nebo vánok, nebo co, šeptající. Tak jde domů? Všetci, ne, všetci, on ještě opti... Všetci chcete nasrať Romana Směrovku, který se těšil, že vyštartoval poslední. On jde optimisticky tam, jako k sedlu. Má asi tak 16 stovek. Jirka Holub tam tady točil, takže ten možná přeskočí. Jak se na to, Mirko? Já jsem tady na stavu a mám 2-3. No a přeskočíš to sedlo? Ještě tam nepůjdu. Já jsem tě viděl jako jo, že tam točíš. Ale on točil, ne? Jo, Jirka přitačil. No nic, tak si to zopakujem ještě jedno, jak ve škole. Rychlo volajte všetci Hanzovi, on vám poradí, jak to letět. Hanzi, kurva, připoj se, já nevím, co mám dělat. To sa volá trenér a nepomůže svojim zverencom v každej chvíli. Tady je Tom. Hans príde a povie ti, musíš si nájsť 6 meter a ten vytočiť. Usmiešky. Vlastně on je dneska pijaný, no tak to ne. Ovco, mám tu nějaké nějaký cíl, mám ho sejmout. Kde jsi? Nejspíš ti sedí za ocasem, jako. No fuj. Já ho nevidím. Tady nějaké Enko? O, Enko se bude těž vracat, spodla výšky už teraz vím. Já mám napad, uděláme nějakou skupinu a polečíme to skupinově. Mám takový nevím, že se pozabijíme na startu všichni. No, jako teď jsem to chtěl říct, že když jsme nestřískáme o skale, tak o sebe. Paníko, čo jsi se tam jebol do toho závetriáku? Pavlík zkouší plán C. Já vás slyším, ale nevidím. Ty vole, jak jsem před tebou 50 metrů. Jo, tady si, nazdár. Jo, tady si, ty vole, to je reálný pilot. Prehľad do situací jak hovado. On je vážně slepý, jak si mu poslal černou palubku a on ti řekne, že si máš nové vario, vole. Ty vole, ten musí být doma bitý. Nika sa vrátí od kaderničky. No čo vidíš? A on povie, máš nové pantofle. No ale funguje to. No, vzhledem k tomu, že tady vidím ikony, ale nevidím já celou, tak jsou pode mnou. Ty máš, Eriku, nějaký velký pin, bo se ti to přetočilo teď, to letadlo. Ty se jaký vracíš, Eriku? Si představ, že to bylo cílené. Velký pín. A ty si, ovco, kde mám přitáhnout?
Já kolem sebe nevidím žádné ikony, takže asi tu nesem. Když zpomalíš, tak tě doženem. Já tě můžu zesrat, já chci být první tam. Tě na vás počkáš. Kine optimisticky ve 12 stovkách jde, no dobré. Tak oni tam mají ten mrák, že? Furnovi, no. Ty jsi někdy zkoušel točit úzký mrak s její strojkou? Dneska to asi vyzkouším. Tak. Upřímnu jsou strast. Tak nějak se musíme vyvézt nahoru. Nebo tam je lanovka? Huragon se teď díval, všichni letí zpátky. No musí z toho být vypleštěny. Ty vole, bude muset otvorit další flášku červeného, jedna mu bude málo. Hanzi, už jsme dal do kluzu. To bylo rychle dneska. Otevří flášku, že? Jo. To je další. Napíš mu, že letím v Libě. Jsi mě na tratě. Zdeňku, vela zdaru. Děkuji. Tady jazdí kivadlová doprava. Štart, sedlo, štart. A Roman. Čau, Romane. Čau, Erik. Bacha na to, aby si to stihl. Nechci se vrátit už teď? Že by? Já nevím, jako. Podle tvoje výšky by jsem povedal, že možná je. A to se kochá, takže letí 250. Je problém, keď štartuješ neskoro a zasekneš sa v tom sedle, to už reštart nestihneš. Proto jdeme hromadně zpět. A hromadně rýchlo. A kurva, naraz to leze aj tady v údolí, vole. Tu nic není a lezu nahoru. Ještě mi povedz, proč letíš údolím na štart a zpět. Ne, tak přelítávám tady to údolí, ne? Jak to jsme tak už těsně za tebou? Tak jedu pomalu. Bacha, 3 éra budeš mít za sebou. Těž jdeme pomalý, 220. No tak to spěcháte víc jak já. A ještě tě nemám na radare. Já tu mám někoho na radare pod sebou, kdo jde tam. No jak se znám, tak tě ani neuvidím. No ty bys mě neviděl ani kdybych ti křídlem ťukal do kabíny, vole. Ale před sebe vidím hezky. Čo kecáš, jak jsem byl před tebou a jsi sama pýtal, kde jsem. Jsi byl vlevo nahoře. A to nie je před tebou, hej. Vlevo nahoře už není před tebou, to je za ale já to nemám na monitoru, když to mám dopředu. Ty máš jiný nějaký. Tak si tam nechaj PDAčko, aby si viděl ostatné era a to tam fůj. Kvázi flarm, aj keď nepípa. No ještě by nám to tu dali. To by o 9 v 9 celý task pískal flarm. Měl velký ping zase teď. Já sám hodím při tom návratě, víš? Tak vypust vodu nebo něco. No? Já jsem si už skoro vypustil, jsem se chcel pozrieť na hodinky a pustil jsem vodu na chvíli. Nemůžem urobit ten za mnou paľko, nemá stierače. Jsem vpravo.
Paťko, ale teraz to už je buď teraz, alebo nikdy. Dúfam, že ti to je jasné. Už to nestihneš sa vrátiť. To už o tým presne přemýšlím, jak to udělám, ale už mám v hlavě plán IB. Mám v hlavě plán. Ty si jak ste z čiernej zmije. Vždycky musíš mít plán. Vieš, aký tam mal plán v čiernej zmii? Ne. Ten sluha. Nikto to nepozerával. Ja som sa na to díval, ale už si to nepamatujú nejak. Ale pamätáš si toho múdreho sluhu? Jo, ako tmatne, jo, ešte. Vyfikaný plán. Vyfikaný. Nemám si dotočit, mám jenom 19. No už běž na to sedlo, tam to ti vyjde. Aha, teď, jak mi klesla průměrka na 3,7, tak mám jít znova, jo? Ten žedy, to je masochista, teda. Co, zůstatujeme? No, já točím. Točeně zdržuje to. No, tady nevím. No, já jsem tady pod mračkem, dotočím se 600 metrů. Jsem u lajny. Asi Erik. Já o 17, já budu tež. Já musím ještě do sektoru. Kde doberem? Já bych dobral na začátku toho třetího kopce. Tady je první, pak je druhý a pak je třetí. Teď to není vidět z dálky? Tady někdo je pode mnou. Nevidím kdo. Já teď letím do sektoru, někdo teď vyletěl ze sektoru. Já jsem přesně na rožečku teď, nahoře. Jo, vidím ho. Já už jsem tady, já už jsem v sektoru, takže já se budu rozjíždět za chvíličku. Jo, tady u těchhle minátů je to v klidu. Tak já jdu. Ahoj, Lubo. Ahoj.
Teď jsem odešel. Jdu to taky zkusit ještě, no. Tam ten mrak se rozpadá, ten první, co vidím. Hans mi tu chybí, aby mi poradil, ty vole, co mám dělat. On by ti poradil, že to nemáš letět. Jo, řekl, běž do hospody. Jde to, jestli je to mrak nebo nafuknuté, víš? Jde naspäť, už jde naspäť. Jo. Tady je. Co to píše, že už skončil? Že pekné kopce v jeho cestě. To jsem si myslel, že něco takového. Kurva, zase jdu všetci oproti, to je prdeli tak. No a já jsem ukončil. Tak, dobré páni. Ty taky? Myslím. Čauky, no jsem... Ahoj. Nemal šťastně přistát v tom kopci. Ty vole, kam letí všichni jako? Dobré, ahojte všetci, doletě. Okay. Ahoj, čau. Měj se, dobrou noc. Ahoj, Miro. Dobrou. Oni letí všichni na opačnou stranu, co se děje? Co se tam děje? A Pepa jde naspäť. Pepo, čo, nebolo tam pekně? Já jsem nebyl schopen ten mrak utočit vůbec. To prostě nešlo. Než jsem to stihnul, jako by, on, jak fouká vítr, tak to kádro jde strašně rychle do strany. A prostě on čel přes hřeben tak rychle, že já jsem to nedal, no. Nazdar, Pepo. Čau. Ty vole, oni za všetci letia za mnou, já se poseru. No, tak běž domů, zpátky, ale poslední. To ti nemůžu urobit, lebo aj ty by si išiel. Ne, už to mi... Ty počkáš až před sedlo a vrátíš se. To se vrátíme všichni. Dneska tu nalítáme 500, vole. Jsem potkal P18. Jakou máš výšku? Tak právě. To bylo boží. Ahoj, Pepo. Už máš odstartováno? Jo. Už po čtvrté.
Tak mám pocit, jak kdybych letěl do pásky, ty vole. Akorát, že z druhé strany. Šagaj letíš. A obce je nízko. Opto, čau, čau. Čau, čau. Tlač aspoň 300, kurva, vyhráš. Helmut maže zpátky taky. Kdyby šel do toho dolí na ten mrak? To je za kopcem, ale. A F9 u mě. Já jsem svíval dva kroužky teď, no ale... 1600! Zapětlu čtverku. Jo. Jak jsem potkal Helmuta, tak jsem zatočil doleva, přitáh a hned to pípalo. 2-4-3. Tak to jsem měl kliku. No, mám 2050 metrů. No tak, to krásné.
LFM, ty budeme. Čau, Lubo. Ahoj, kde jsi? Už jedu dál nad tebou. Ty máš vejšky. To já jsem se radši dobral, bo bojím, bojím. User disconnected from your channel. Dvanáct horí, dymí sa z neho. Ja to tež nemám otevřené. Je on 2-4 a mi se neotvírá. Co? No 0. Jo, počkej, v MCčku mám 2-4. Tak co, Jirko, myslíš, že to vyjde, nebo sednem tady? No, no on to asi vyjde, no. Pokud nás to neschodí. Sadněte, pritociovco. Já si to furt myslím. Jo, mi už to otevřelo teď.
Jirko, jsem vlevo za tebou, jo? Ne, dobře. Právě proto to říkám, a není krab. Krab. Myslíš jako, že začnu tak stoupat rychle? No, nebo bys udělal levou zatáčku nebo něco, víš? Jo, už tě vidím. Další mi přiletěl. Tak, škrtnu silnici a mažu. Tak co, vyšlo ti to, jo? Jirko, zpravo zase, jo? Ano. Tak, já to teď přeskakuju zrovna. To bude fíčák dolů, Jiřík, teď. No. Vím o tobě, mám tě v zorném poli, nebo Jiříku. Thank you.
Tome, ty už letíš zpátky, viď? Jo, na start. To by si ani musel stihnout, Tome. Už asi nestihnu. Nazdár. Ahoj. Čo, už ťa dojel Fidel? Ne. Už mi předjíždí teď. Záložník Fidel. Víš o mě, Jirko, jo? Ani ne. A už tě vidím. Ty vole. Tak sa nelep na něho jak mucha na ovno a nemusí o tebe vědět. Zpomal a nechaj ho odletět a je to. Byl jsem vedle něho právě. Kurva, sa lepíš na zadok jak kamionisti. Nejsi ty kamionista? Jiří, že to není pravda? Určitě ne.
Zdenku. Ahoj. Jirko, budeš to točit doprava nebo doleva ten otočák? No, otočím pravou. Dobré, ať vím, jsem sice vyšel, ale jsem právě na pravé straně. No, tak já se posunu. Tě, vidím tě. Já se posunu za tebe, dobrý. Chceš jako predvěd, musíš se o něho starat. No, Jirku. Musel bych se o něho starat zase. Kde je, ať do mě nevrazí. To je záležitost toho, kdo vidí, je ten, kdo je viděný. Ale tak asi jenom mu řeknu jako vyžák. Já se šourám. 7 kiláků. Já jsem to zkoušel trošku vrchem, ale na pytel. Asi doberu, asi tady. Jo, na patým. No, ani necucne. No, ale ten je sportovní. Ahoj, Lubo. Čau, Lubo. Ahoj. Na kolikátým kilometru jste? Kolik točíte? Klapky jsou na prd. Taky byla dobrá poslední otázka, jestli točím nahoru pod voskem nebo dolů. Jo, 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 ano. To už jsem ho poslal mírně do prdele. A jako točíš to, my to jsme se vlastně nevěděli. Netočím. Netočíš, jo. Ty jo, tu je partia, nazdar. Nazdar. Co už si ho nahlásil na policii? Jo. Šmíraka? A bravnostník? Já s ním bojuju. Jirko, mě by zajímalo, co budeme dělat dál potom.
Budeme se postrkovat od svahu a sloupat, no? Asi jo, nohama se budeme odrážet. Tam je takovej rovný hřeben, třeba to tam bude nosit, no. No. A když ne, tak ne, no. Ovce nejdeš na restart. Kurva, už to nestihnu. Že bychom se vrátili. Já už vidím, že to tam mám zajebané vrátky vpredu, presne to, čo som čakal. Já to tam měl taky. Čo? Já to tam měl taky. Ty si to stihl preletět, kým se to zavrelo? Já. No, tak to má šťastie. Dneska vyhrať, kdo má šťastie. Někdo má dobré nakreslené práci. On nedá pokoj. Z nějakého. Blbě se to točí. To je na petel. Jo, ale ten, co jsem točil, ten první, dokud ten byl super. Brdeli, lebo tam máme mraky. Nějaký AL1 kolem je proletěl. To je Lovničuk. To sedlo, že? Ve 3000. Kolik máte už výšky? Tak 2,5, ne? Já vím, tam je to sedlo, já to vím.
bude mít dvě na 20 minut. Jerry nám asi ukazuje těma tratěma, kde on všude jezdí, jak je tu krásně. Chcem ho vidět tu v troch tisíckách. Tu je tunel. Jirko, ty jsi mi kde zmizel? Nabírám vejšku. Mám 2,8, tak ještě něco potřebuju. To asi píš. A nechci lítat sem tam, vidíš, tak radši letím pomalej, tam, kde to stoupá. Mí se tu teď ikonka objevila přede mnou? Jo, já vidím taky někoho za sebou, těsně. Tak to ještě, no. Ne, to je UAR. Přede mnou. Už uvidím z dálky, no. 2,6, no. Tak 300 už by mohly stačit, ne? Skoro. Jirko, já mám 300, jsem u něho a je to takové kurva ošemetné. No. Já tady jedu po hřebínku takovým malým, tak jestli mě dá, tak dobrý. Doberte si aspoň 3,700, tam stretnete krásné mraky před vámi, které se nedají obletět samozřejmě. No jo, tak co se dá dělat? No to, co já dám, brzdy vyklesat a letět ďalej, však tak se mi tak lajdy kurva na brzdách.
Tak já tam zatím mrak nemám, tam kudy chci jít. Že keď preletíš, tam nevidíš ty mraky před sebou. Za tím hlavním hřebenem něco je. No, tak ver tomu, že výšku nad dne nebudeš mať, ani výšku pod dne budeš mať presne do ich stredu. No, tak budou ty brzdy, jo. Preto hovorím, doberte si aspoň 3700, nech máte čo vyklesávať. Je třeba si dobrat tak, abys to přeletěl. V 3200 stačí, ne? 3180 přeskakuju. Jsem chtěl jít zítra ráno na lyže, když vidím ty kopce, jak jsem to vysadil. To je hrozný, jo. To jsi chtěl jít do Alp, nebo co? Ale tady, no, s malým na Klínové zíř. Ty toto porovnáváš s Klínovcem? No, úplně se toho bojím tam jít s tím autem zítra. Tak chod jenom, kurva, máš to natrénované.
A tom vy tam máte nějaký sníh? Jo, tam je metr asi. Technického. No my, to je 100 km. Tady u nás už není vůbec nic. Možná něco nahoře v Brdech, ale málo. Tam je jako na fulkanově. Mě se tam prý připadlo. Nevím. Už je venku pomalu jaro. Jo, dneska tady bylo asi 9 stupňů nebo kolik. Luboši, jaro je pořád akorát v Brně. A pak jaro Pinček, ne ještě? Jo, no. A on do Brna nejezdí. To ne. Ty Jirko Holub, ty máš výšku. Furt je lepší být nahoře, než dole. Určitě. Bys to na dokluzu nerozlámal. Už máte dokluz, hej? No to jo, ukazuje mi to, že ano. Ale ještě je to daleko. Na Hanzovo MC. Tak, tak. Chodte do ryti s Hanzovi MC. Letíš na Hanzovo MCčko, jo? Ne, neletím. Romal je nějak ticho. Mu se zas nedáří, rozumí, on se kochá, takže... Je tak vysoko, že nemá kyslík, ale že hovorí. Já ani nevím, kde, kudy, tudy. Tudy. Kudy bez dut. Si mal vysielať stream, by ti prišiel Hans poradiť. Ja. Škoda, že mi neradí. Jak krteček. Ju hele, tudy. Tady. Třeba ti tam píše, Martino, co ty víš? A ty on neví, že se do toho dá psát. Jo, to už dál. Já taky ležím na rovně. Jsem si zvolil blbou trasu. Si myslíš, že jsi jediný dneska? To totiž dobrá trasa dneska ani nie je. Dobrá je ta, která bude, kde se nezabiješ. Teď mám největší vejvku 2,5 zatím. A kolik na ten seš, Luboš? A kolik točíš? A klapky jsou na prd. 76. Tak to je dobrá informace, s takovou výškou se dá dostat až tak daleko. Já jak se dívám před sebe, tak mám pocit, jak kdybych lezl po schodech, tím. Kdybych furt to tlačil do kopce. 76 to máš do cíle, jo, už Lubo? Ne, druhý. Aha, já myslím, že už domů. To je ovečka zase jde na vítězstvo. Ne, ani omylé, hoši.
Já nechci říkat to, co z Příbora zní věčně, že se kochám. Říká ty. 50. To uletěli pěkně. No, jsem na skeláku, ty vole. Já jsem tam párkrát točil a to nedošlo točit. No a jdeš tam, no. Já myslím, že už je to v klidu teď. Paľko ťa už predbehol, Martine? Ja Paľko... ne, ja som skáce urán. Paľko sa práve stežoval, že som mu uletel. Ty vole, ty máš povinnosť ho čakať? On mne tež nečaká, že? Áno, správne. Kedy ťa on počkal, ešte mi povedz. No, on vždycky čaká až na koncu. Vždycky na konci? Já myslím, že by se ne? Thank you.
Už mi z toho bolí ruka teda. Se člověk tlačí. Já jsem si říkal, z čeho ti bolí ruka, no prčíc. To tak jo. Tak nám prozraď tomu, co tu děláš při tom. To radši nechtej. To má čas prostě jít tady na to. On to ještě streamuje? Ona nuje nad pekným dáskom. To jo, teda. Tak to jo, to já už jsem se toho tu dva... Já jsem příznivec tady toho. To já už jsem se tu dvakrát posral z toho, ale... Mí už to jde jinýma otvorama. Pěkný ten otočák druhý tady, schovaný. Jo, to je hodnotné. Ale tělo. Šanzi. Jo, manželko. Čau. Ahoj. Čau. Šanzi. Já už jsem tady dlouho jenom tak odposlouchal. My to víme, že tam si dlouho. Chtěl bych, až bych brečel. Takže jenom brečíš. Honzo, je to prýma dneska. Ty Tome, kolik jedeš? Přihle těch 250. Ty vole. Já taky a furt toupám. No. Už se to pak klepe furt. No, ale tak zkuste 350. Kačovávej klid. Ta červená čárka je hodně blízko. Už jedete domů, co? Jo. No. User in your channel timed out. Co je? Kurva, Tomášovi to spadlo? Ty jo, jo, spadlo mu to. Hele, tady tu druhou otočku, třetí teda, to už jsme točili nedávno. To jsme tady letěli. Neletěli, to byla Cortina d'Ampezzo, to bylo jiné. Nebylo to tady v tom sedle tež? Ne. Počkej, tu byla přehrada, že? Nebo něco? Teď vás slyším. Mě to asi vypadlo na chvíli. Asi jo. Pani ti vypla internet, my víme. Jo, jo. Keď sa somarili, že ťa bolí ruka, tak ti vypína internet. A ja zatím letím, je to dobrý.
Čau Jiříku. No nazdar. Zino, čo, uletel by si to, keby si letel? Ja už bych byl dávno doma. Ty si zdal do nás. Pod se s tím pádáte. Vlastne máme šťastie, že sa ti dneska nechcelo. Dobre. Tak snad. Marti až přidlal. A už je to tu. Kibic. To mi tu chybělo, na začátku. Letíš blbě, Martin. A tam jsem se držel dlouho. Jsem se držel. Jsem přišel z posilovny, teď jsem chtěl červený, tak se malinko osměluju. Vaša hospoda se volá posilovna. Že bych se vám na tohle nevypadl. Ruda to letí. Jo. Míra to letěl. Letěl a už neletí? No Míra už to neletí. No. Míra se rozhodl, že bude bivakovat v sedle. O 2100 metrov. Nazdár. Ahoj. Dneska ti to jde? Nejde. Nepřipadá mě to tady. Startoval jsem první. Ty vole, první. A už jste všichni předdohnali, já jsem se už nevracel potom, už jste se ještě vraceli. To byla finta fílňa těma. Já vím, tak to. Vy to umíte, no já ne, já ty hory neumím. My se všetci dohodli, že pojedeme na reštart, aby si šel první. Jo, a i kinemu jsme psali. Jo. I kinemu. Jo no. Že on se teď vracel. A i do Litvy, z Hrubovy, nebo odkud on je. Údolně. Co to je za slovo? Z Hurba, ne? Jak on se to jmenuje? Fedir? Nevím. FZ. Federální shromáždění, si myslím. Ano, tak. Jo, Jirka Holub už je doma, CG. CG. CG, Jirka. CG, Jirko. Vidíš to, Hanzi? Druhá Praha doletěla. To slovenského komentátora na vás nebyl vás popohnul. Jak byla kdysi ta písnička? Praha už volá, Praha už volá. V čem to bylo? Otík tam jezdil tež. Pesničková střízková. Ano, to by bylo pěkné, no. A tu rychlost, Eriku, to vůbec nekomentuju tvojí. Očkaj, to sa chystám akurát pridávať, ako. Erik teď přeradí. Teraz dávam sitič. Marťa, ešte máme Jirku Adama za sebou? No, asi jo. Že máme. Jo, ja nechcem odhlásiť. Áno, Hanzi, letíte dobre. Vyzel. Našiel trošku inde. Šiel asi napřímo. To bude něco pro mě. Tady na tom dokluzu radši ruku na brzdy, vole. Prečo si doberáš toľko, aby si letel na červenej, by povedz ešte. Ja som si toľko nedoberal, to samo. Ale doberal. Tak si mal letieť rýchlejšie tam, kde si mohol.
A tam jsem nemohl letět rychlejší, bo bych se tam zavrtal do toho sedla. A to prosím pěkně, Jirka, je ještě vyš. Jirko, ty tu šumíš někde kolem mě? Člověče, nevidím tě, to asi ne. Po levé straně? Někde? Teď jsem přelít na ten svák do Klužovej. No já taky. Tak tam no, máte ikony na PDAčku, tak si PDAčko mi nic neukazuje, že tady ne? Někdo je. Tak ti šušti v hlave. Tak ale to PDAčko teda si vymyslelo tu modrou ikonu, jo? To by si musel být tak tam být dokonale, někdo jiný. Ale musel by si být dokonale zakrytej. A to zase nejde. Takže to lítá sem tam. A vlevo před tebou, nahoře. Teoreticky. Kurva, celý čas myká hlavou a nevidí Aero okolo seba. Na čo ti to je ten head track? No tak za sebe nevidím. Já si myslím, že jsi přede mnou někde. A ne v dohledu. Možno bude Fidel utajený, čo ty vieš, Marťasi. Ty vole, překvapení. Já jsem 20 kiláků za ním. To věž jako. My si dáváme pozici za chvilku. Ježišmária. To můžete využívat ten systém, místo Solarovi. Ještě jste se tady naučili. A už jsme to zkoušeli, neboj. Boha jeho, to je masakr do kos. To šialené, co? No mít VR-ko, tak už mám poblu tu obrazovku, vole. My nemáme VR-ko dneska? Chceš to vidět? Ale Merkle se nám tak furt točí stejně. No tak to není VR, nemám potopické brýle, nejsem v tom ponořený. Nic tam není, Markéz, ani vpravo, ani vlevo. Není, není, neboj se. Ale já se kochám. To je strašný. On letí rychle jako chlásy. Musíš jak Roman. To je asi infekčné, to tam mají blízko, Flidek, my jste lepší. Tome, já už jsi doma. Jo, už před Jirkou jsem byl. Dokonca, tak CG. CG, Tome. Se nepochválíš. CG. No a píšu Jerrymu, okay, děcečko. Pochvál mu task, že Hansi ho vychvaloval. Jo, jo. Jo, to mě pochválí. Kdyby to chtěl ještě víc napřijít, že to... Kurva, už jsem tahal brzdy, vole.
Dobre, chlapci z Fridlantu, zafiltrujte, nemusím aspoň ja tlačiť. Môžem spomaliť. Té, toto som říkal, ruku na brzdy. Aj keď aj tak budem pomaliť, to nestihnem pod 80 minút. Gratulace, Riku. Gratulace. Ovco, ty si to dnes Fazolovi urobil na schvál, čo? To má za pondeli. To my sa striame, víš? Tak to asi ne. Neviem, ako letel tento. Ako letel Tomáš, ale mám pocit, Martine, že si sa dneska ale vôbec nesnažil. Ja si myslím. Já zrovna to dávám na Kondorku, teď jsem to tam dal. 177, to je takové. To je strašný. Kolik máš, Eriku? 200? Ani 200 nemá, čo si. No, tak to je slabý, teda ne. Hovorím, ani jsem to nestihl za 80 minut, až za 81. Kurva, jsem to posral, co? Jdem se hambit do kuta. Kopcí ráno a jedu do těch kopců, to je na tu pár opetinu, mějte se všichni hezky, dobře bylo, ahoj. Jasně, Tome, čau. Čus. User disconnected from your channel.
20 sekund ztratit, no to si posral. To je vřítí, já to prodám to asi. To vůbec nesnažil. Víš, co znamená dobré Martine? Sege. Segečko Martine. Dobro, gratulace. Vím, co znamená druhé místo, děkuji. Ty máš druhé místo? Ty se vůbec nesnažil. Já nevím. Len mu naložte. Druhé místo není místo. Jirka nám už ani netlačil, doletěl vysoko. Jirko, CG. CG, Jirko. Gratulace. Roman, CG. Díky. CG Roman. CG Roman. Cegečko. Ty jo, švajčarský blaník. Já jsem posledný. Aspoň, že je to. Vidíš toho blaňasa švajčarského ovco? Vidím, no. Daj tam Hanzovi výsledky, už určitě slintá. Čekám na ně. Podaj starost. To je organizace toto, čo vám... Já si nebudu dávat tabulku před přistáním, vole, před očí. Dej to proti vůloze, tak. Hanzi se na pristátě, chce vidět výsledky. Nešmejkej s tím. Nešmejkej s tím. User entered your channel. Ahoj, tak dobrý. Stačí? Proti vody už to máš proti kopci, proti obloze. Dobrý. Ne, moc si musíš mýkat. Ježíš Maria. Dobrý. Pozdě. Daj mu výhrad na dobu směrom na kopce. Já nevím, kde se ti s tím mám podívat, tak to je vidět. Ne, takhle to nech. Jdi si zakouřit v klidu. Co myslíš, že dělám tady jako? Hans teraz jde komentovat výsledky. Nechvíkej s tím. Mě bude bolet za krkem za chvílu. Už mi bolí za krkem. Jo, tak tím se udělí. No a z jakou by si mal primerku, keby si letěl? Já bych čeče. Tak 1.23, ne, to je krásný den. Tady jsem se nezabil, Slávie dneska prohrává, perfektní. Doletěl jsi druhý. Dánové nám to nandali. A doletěl jsi druhý, Janzi, celkom dobrý výkon dneska. No. Musíš napísat Jerrymu, nech tam píše M, Baran plus Jonič. Já tady krutím s kloboučkem, že bych se podíval někam, ono to nefunguje. Ty. Ne, už to nejde.
No, Matěj. Dobrý, jo. Mohli jsme přidat, ale je to ven. Teraz zobere Hans ten bičík a tě vyplieská. Ty ses vůbec nestažil. Jo, jo. Že bych se na tyhle kotáry ani nevyprt. Čo si sa bál, Hanzi? Ne. To bylo pěkný kok. Cože? To bylo pěkné kochání po kopečkách. No, to je pěkné kochání, to si ani sklenku vína nenaleješ, to je v tom fofru. Na to, že odskočit si na pizovár. To je. Tak na to má uca teba, ty si za něho aj pil. Fidel jako vysoko, zas nevie narábať s pedáčkom, kurva Friedland, já se poseru. Mám rezervu, ne? Ty vole, to je rezerva na čo? Ale do Bombaja, alebo kam? Takéčko, Pavle. Díky. Vole, to rezervy, já se poseru. Ti došli baterky v PDAčku, alebo čo? Ti horí na bečka, jak si letěl rýchlo. Čap. Sleduj ho ovca kamerou, bude kšáp. No ne, mám to vyplé už. A kšáp. A nič. To je tu nade mnou, jenom 4 čáry vidím. Tak ačko Zdenku. Sejke Zdendo. Sejke Zdendo. Tak je. No to bylo malém kšáp. Ten príde teraz. A iné nevieš len lopas? Aj tam vykrúť nejaký počas toho kubánsku osmu alebo niečo, kurňa. A kšáp. Čo to spadne. No, andula umetá, orlík umetý, čmelák umetý, blánik umetý. A tam ještě někdo vepředu sedí, to je Roman. Já jsem taky umytý. Ten Pavel se nám úplně zbáznil asi, ty vole. Tyjo, Pavel má radost, že to doletělo. Jak nemá svoje aero, tak to nešetří. No nic, kluci, půjdu dneska více spát, takže mějte se fajn. Dobrou noc. Jo, čau. Dobrou. Aute, čau. Ahoj, tak kluci. Ahoj. Dobrou. Měj se, dobrou čau. Noc. Čau. Ty parchante. Je, to byl ty, promiň. Ano. Aspoň mám. Externý pohled ti urobil. Ano. Chci dopadit, jak se dopad. Ty jsi dopadl do mě, vole. Druhé místo. Ty ses nesnažil, že jo? Vůbec. Vysloveně to dnes plákal, ale Jirka tam nějaký bude nasratý o chvíli. A jo, pěkné kluci, co bylo. A Roman se vůbec nesnažil. Ale Lohvinčuk se snaží a zmoc, že Jirko Adam? Ten tu nie je, ten je na balkóne. Aha, jo. Tomáš, cegé. Cegé. Gratulace. Kovalský měl taky crash? Hned na startu.
Asi zaflatroval. No, nezaflatroval, lebo to by neuletel 6 kilometrov. Proste začal točiť pri svahu. Nepoznáte Kovalského? Aha. Ale ja som tam videl sečko a... Tak ale z flutru neuletí 6 kilometrov. To taky dneska zkoušel točit ke svahu, to je super. Šlo to? Mhm. Jedno jsem skončil za větři za svém. A to se vyplatí. Kto to letěl tak vysoko, že ani ikonku nejedno, len vodu jak púšťa. Zurba, ne? Žeby. Jo. Jirka sa vrátí z balkónu a bude nasratý. 40 sekúnd. Už sem. No. Další je tu Tkačenko. Tak se mějte, já se taky loučím. Ahoj, dobrou. Ahoj. Čau. User disconnected from your channel. No, ale fakt jsem se vůbec nesnažil. Normálně jsem nasraný, jdu klečet na krach. A to máš šťastie, že neletěl Hansi, počul, ten typoval, že by to dal za 1.23. Já jsem chtěl zezadu do něj kopat takhle, jo, ale pak jsem ho nechal. Kurník však ťa dvě hodiny volal, pojď mi pomoct, jako jsem za ním letět. Seděl, rozumíš, ale... Nepovolená záťaž. No. Hans se připojil takticky, až byl do kluzísty. Dlouho jsem mlčel na tým spíku. Dnešní sezóna byla najistá. Tak Luboš se pretrápí pre trápiaceho sa Romana Podešvu. Ještě tam je ten Stratum. Ten se asi přetrápí až za Luboše, nad. Na to, jak jsem to zbabral, tak jsem ještě na tom dobře. Lubo, CG? CG, Lubo. CG, Lubo. Děkuju, dneska jsem se kochal, no. Děkuju. No ale nekochal se špatně zase tak. No víš jak, ale Roman, když řekne, že se kochá, tak je nahoře, jako jo, chápeš. Tři velký detour jsem si dal. Ty jsi letěl tam na okolo, to druhé rameno? Mhm. Mm. A to se vyplatí. Severem, jo? Severem jsem šel. Ty jsi to tak mal nakreslené, Hanzi? No, já bych tam ještě teďka letěl. Luboši, a jak ses dostával ze severu k otočáku proti větru? Přeskočil jsem to tam v pohodě. Jo. Já jsem nešel úplně až na konec, já jsem asi ve dvou třetinách se to tam přeskočil, navázal na ten svah. Aha, jo, tak to jo, už asi vím kde. Se mi v tomhle tom nechtěl toho svahu točit, tak jsem letěl tam, ano. No, taky ne, ten už je taky v kytkách. Neboj, Hanzi, ten už nás nedá. No, to už vidím, tady. Ještě Ruda takhle by to mohl teda. Hanzi, já jsem zabudl. Hanzi CG. No. Hanzi CG. No dík, ale chlapci, jo. No, seš druhej. Len mu dajte. Kdyby mě do toho Martin nekecal, tak jsme byli první. To víš, vepředu vždycky sedí ten blbec. No. Jsem servaný jak zedník, tyvo. Kolikrát jste točili? No se posral, ne? My netočíme. Ptáme zásadně rovně. Já se ptám jenom. Ale kolik, kluci, kolik to říkal Tomáš, že měl rychlost? 177. Jedná tě, má 170 nějaké drobné. Jáha, tak to ne. Já. To já jsem počítal, že nás ještě, že mě ještě dá. Ale Hans tě dneska dal, to nevím, či prežiješ. No tak to víš, to nevím. Já nevím, co jsi tam dělal, ty vole, když sletěl chvíli s náma. Stačilo se nás držet jenom.
nějaký rozštípaný, Martine. Tady. Hanzi, to ti nezapomenu. Ještě jsme se tě ptali, kde jsi? Martě, no jo. Řekni. Mě se tě ptá. Jo, ano, ptali jsme se. No. Lubo, my jsme chtěli s tím zatopit, ale zjistili jsme, že to moc nechce hořet. Laminát hoří dobře. Martějs? Ano. Kdy zase letíme, prosím tě? Ty nevím, já se tě zeptám ale jinak. Kdo to bude mít, to letadlo? Jo, ne, tak já to umeju. Dobře, no. Máš to už. No. Hanzi, možno už pondělok tom sluboval, že dá kopce, keďže jich máš rád. A celkom ne, ti to jde, keďže jsi dneska druhý. No, jestli jsou zase kopce, pánové, tak zase mám volnej pondělek. Máš už to... Letíš s Martinem, jo? Máš už to napůl poskladané, tak to stačí jenom umyt. Jo, jo. Vítěz Valášek, kurva, ty s tím DGčkem, Mně to nejde dneska. No, s DGčkem dneska ne, asi. No, keď otočíš posledný otočák, máš určitě dokos pohodový, takže. Teď jsem to otočil konečně. Já myslím, že už ho máš, ne? No, tak vybrat si správný svah a letět po něm, kým se ti to nerozostupí a... Alebo letět na flutry, jak letěl Hans. No, chvíma jsem se bál, čověče. Chomněr byl dost blbě vidět a nějak to tam bylo akorát na hraně. A ťahal si brzdy a nič, čo? A klepalo se to ďalej. No, ne, neklepalo, a těsně. Neboj, Hanzi, měl jsem to pod kontrolou. Až jsem si myslel, že bychom měli odpustit vodu, protože pak můžeš přesto, že jo. No. Tak ty do toho Honzo Martinovi kecáš a ještě mu taháš za kripl, jo? Já to budu lítat jenom takhle už, čověče. Proto jsem se Martina ptal, že zase letíme, tyjo. Hele, tak se budem střídat, jo? Já vždycky s Martinem poletím, když se poletí jenom no. Taky by tam mohl být Martin plus jeden, že jo? No, nebo plus tři někdy. No, dneska jsme tam byli tři člověčeně. Nevíš, nepsal tam někdo něco, nebo to máš na celou obrazovku? Já si to dám na celou. Aha. On si to dá na celou, aby na to dobře viděl, aby ti mohl radit. Ne? No. Jak máš velkou televizu? 200? Dej si to na platno, na kino, vole. Hanzi, já na budouce to rob opačně a pustí to na telke v krčme a tam hovor, jak dobře letíš. Ti budou kupovat panáky za to, jak dobře letíš. Jo, tam by ti měli, ty vole. No to možná lepší, jak ten dnešní hokej. No ty vole, to mě povíde. A fotbal pak to mě dorazil. A čo hrála Slavia dneska? No se Spartou, ty vole. A koľko? Na 2-0, ale mohlo to být 5-0. Jste vyhráli, tak CG? A v poločase jsem kvůli Spartanům vypnul mobil pro jistotu. Aby nedrnčel. A zasloužili si to, brci. No myslím, že jim Číňani přestanou posílat dividendy a budou hajku. Hanzi, zajtra před 10:00 si zapni. Našich svín mi to bude len komédia. Co zítra? Jo, jasně, to si vychutnám. 10:00, jo. 9:40, jak to tam bylo? To je ty debilné časy, co začínají. No, ale to už jsem si všiml, že tam i v 5:40 něco hraje. Tak samozřejmě, však keď prirátaš 8 hodin, či koľko to je do Pekingu 6. No. My s Dánama a
Pešan, to je teda věc. To je stejná stuhlina, jako byl ten poděbaný Rusák, jestli si vzpomínáte kdysi. Ten za celých 60 minut tam stál jak socha, jo. A Pešan dělá to samý. No já jsem četl na internetu už na to nějaké komentáře odezvy, tak tam jeden psal, no, je to na dobré cestě, protože jestliže nepostoupíme, jakožto, že asi nepostoupíme ze skupiny, tak Pešan skončí. No, teď on měl skončit a ještě se s vás rozhodl, že mu dá jednu šanci. No. Někdo ho tam musí držet, jako jo, to není normální. Oni 6 zápasů prohrajou přípravných a s takovouhle formou jedou do Číny. Jo. No, jako první třetina, ta se dala na to se dalo dívat. To je první všechno. 10 minut, první 10 minut. Pak už to bylo válit. Ale mi to začalo, jako už tak si říkám, no ty vole, oni dali 17 střel, z toho ani jeden gol, tak ale, říkám, tak to půjde do hajzlu. Ale to je přesně, že každý chce vystřelit, aby pak řekl, já jsem vystřelil. No jo, ale to jsou střely úplně do luftu, že jo? No, rozchytali brankáře druhého a to stačilo. Lubo, kdybych se nedíval na hokej, tak už jsem mohl být dneska 205 na stříkanou. A ještě jsem čet Pešana teďka, rozbor jeho nějaký. A on říká, že neví, čím to je. No tak pro boha, když trenér neví, čím to je. No tak je tak chyba to, v něm. To může je domů. Že? Nevím, on ty chlapy vůbec nehecuje nic, kurva tam stojí jak píča. No přesně. Ježiš. Ale jestli si vzpomínáš, takovýhle byl jeden Rusák, který tam stál takový poděbaný svůj, uhrovitej. A ten, oni byli mistři světa a on nehnul brvou, jo? No jo, jenomže on nemusel hnout brvou, mu stačilo lusknout prsty a ten dotyčný, co to zdupal, byl na Kamčatce okamžitě. Ten, jako, ten vypadal, jak když je preparovaný tam, jak byl na tom. Možná, že to byl převlečený lení. No, tak Pešan aspoň vidí, že je živý tím, že žvejká, že jo, tak... Ty to tež, tak, dneska už se to dá udělat technicky, jako... Jak ta hruba mu mluví, no, ale to je všechno. Ale žvejka dokáže každá kráva. No. Tak Rudo CG, přidej. Sejmi Helmuta. Ty vám dělá... Jo, už jsem si myslel. Kino doma. Nasral Luboša kýta. No. Takže to já mu dám CG. Třeba děda sral, čo? Mě potěšil. Já se mu ho taky dal hned. Já mu dám ještě jedno CG. CG Rudo. CG Rudouši. CG Rudo. CG. CG. Díky, kluci, díky. Jsem z toho rozhotový. Je to dřina, co? To je aj Hans, ako toho si nič nerob. Já jsem taky hotový, kdo. Já jsem spocený až na řítí. Ale je fakt, že mi ani nějak nelepilo dneska Hansi. To bude asi tím, že jsi tam seděl. Ty vole, si pustí záznam. Preletíme to, Jirko, preletíme to, Jirko. To, já kdybych něco kurvil, tak jsem tě to tady praštil do palice, samozřejmě. Eriku, nelepilo, to byla prostě jenom taková, aby řeč nestála, jako jo? Aha, aby řeč nestála, proto si to povedal třikrát, či to preletíte, že fazole? No jasné. Jasně. Hele, to je náš Hagar z Finlandu, teď se dívám. Denně všude. I plechový hangar. Ano. Ale Pupenec tu není. A no co, Jirka Suchumel přistal ještě před startem, nebo co? Prosím tě, on zas něco, já nevím.
No, já jsem měl, dneska jsem přišel pozdě domů, já jsem měl 10 minut na celou přípravu. Ty chodíš furt pozdě domů. No, takže jsem tak narychlo honem, honem a jsem to zvoral. Já jsem přistál na startu, odstartoval. Jo, jo. A utrhl jsem lano. No a už, no omylil jsem z té hry, místo abych dal restart, tak jsem dal jakoby exit, exit no. Dobré, ještě... ale však ty si jeden restart zvládol, to ma zaujíma, prečo si sadol prvý raz? Jo, prvý raz jsem sadol proto, že se mi to moc nechytil pod mrakom. No, já jsem neměl výšku a ještě jsem byl zdezorientovaný, takže jsem to letěl na opačný zvář, než jsem měl. No, když ty, Jirko, máš jednu vadu, ty chceš stínout úplně všechno v tom životě. A to je špatně, no. Presně na to jsem se pýtal, tam z vleku to chcelo jít rovno na svah a nehľadať v těch úzkých stupákoch nějaký stupák. Tak ono, jak ta trasa je v horách, to stojí za to fakt tomu věnovat, pořádně si to prohlídnout. No. Jak je to v rovinách, tak to se podíváš a letí za šipkou, že? Nebo za kuličkou, ale teď to prostě, dneska to rozhodně taková trať nebyla, jo? Čo by ne, bola. Ano, podívej se na náš výsledek. To bylo o mně. Ale kuci, já si jdu ven zakouřit. Jo, já už jsem oslavovat do Hanzy, jako dobré já, si já se, ale už je tady Marťan stejně vypíná hejzlíky. Jo, já už to vypnu hejzlíky. Jo. Už to zruším. Hele, mějte se a dobrou zítra. Čau, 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 čau. Mějte se, dobrou noc. Já totiž na rozdíl od vás musím se zabalit, pás a všechno, zítra na Nový Zéland se ještě, a to je kousek cesty, jo.